Jezdíme s běžkotoulkama po celé republice a všude je krásně. Ale Jeseníky a Malá Morávka jsou taková moje srdcovka. Já jsem tady totiž tak trochu jako doma. Do Malé Morávky v centru Pohoří na severu Moravy je to pochopitelně nejblíž z Bruntálu, Šumperku, Rýmařova, Olomouce, Ostravy a Opavy. Ale mnoho návštěvníků sem jezdí z Brna a já tvrdím, že se do Jeseníku vyplatí jet třeba i z Plzně. Ze zapomenuté rekreační oblasti mého dětství se dnes stalo moderní sportovní středisko a já se nestačím divit. Vezmu si sebou na běžky pro jistotu i svého pana domácího, abych toto vůbec ještě poznal. Sněhu je dost, a tak nasadíme lyže už před hotelem a jdeme objevovat dávno známá místa. Jako třeba veřejné tábořiště pod sjezdovkami. Teďka přijíždíme na veřejné tábořiště, které v létě můžeš využívat, prostě přijedeš, tak tady můžeš utábořit, ale v zimě teďka na běžky perfektně protahují každý den rolbou, je to asi takový necelý kilometrový okruh. Děcka se tady můžou perfektně naučit být na běžkách a zkusit to otestovat, než potom si má někdy vyrazíš třeba příští rok do terénu. Kdo to vydrží, tak hurá do hor. Přesně tak, kdo tady vytestuje aspoň 5 koleček v kuse, tak se může pustit na tu trasu, kterou dneska pojedeme. Někdo chápe zahřívání před výkonem jako čajík s rumem ve skibaru. My ale nejsme žádní čajíčci a tak se zahříváme na tomhle cvičném kolečku, které v létě slouží mimo jiné k bruslení, ale tomu inlineovému. Teď už ale na ostro. Přejedeme pod jednu ze sjezdovek, které zde v posledních letech vyrostly jako houby po dešti nebo po sněžení. V 90. letech tady ve službách lyžařům trochu ujel vlek, ale dnes už se tu služby zase vyvezly nahoru. Karlov pod Praděvem je historicky nejstarší středisko v České republice. Lyžuje se zde od roku 73. Udělali jsme úplně nové sjezdovky a v tuto chvíli nabízíme 7 km sjezdových tratí bez vyzutí lyží. Patří do nich Myšák, Kazmarka, Ski Karlov a pak tady máme areál Klobouk, který je naším závodním střediskem, kde se pořádají různé FISové závody a závody pro Českou republiku. Pochopitelně, že i vyvést běžkaře na hřeben tu není problém a my té příležitosti rádi využíváme. Z lanovky se nám otevírá pohled na Velký kotel a na strážce Jeseníků praděd, který na nás dnes ještě čeká. Nad lanovkou na nás zase čeká zástupce praděda v Malé Morávce, tedy její starosta. Vyrážíme spolu směr Mravencovka a Alfrédka, což jsou jedny z nejbližších a nejčastějších cílů jak letní turistiky, tak běžkařských výletů. Nejdříve nám ale starosta ukáže ještě další novinku, která na zhruba 4 km vzdálené Nové Vsi vyrostla teprve asi před rokem. Rozhledna je sice v zimě otevřená pouze o víkendech, ale o prázdninách denně. Svědomím, že nás dnes ještě čekají výhledy z daleko atraktivnějších míst, netruchlíme nad tím, že je dnes zavřeno a pokračujeme na Mravencovku. Určitě se tak téhle křižovatce říkalo dříve, než jsme tady objevili oddíl malých mravenečků, kteří usilovně pracují na tom, aby je běžky bavily tak jako nás. Děčka, jaká je stopa? Dobrá! A baví vás běžky? Jo! Jak říkali děti, stopa dobrá. Stopa dobrá. Takže chválíme. Děkujeme. Prakticky udržovatelem tras je obec Malá Morávka. Je teda nutno poznamenat a poděkovat Moravskoslezskému kraji, že nám dotačně pomáhá s tímto projektem, poněvadž rozpočet takové údržby, když nepočítáme nějaké investice do techniky, je řádově nějakých 700 tisíc korun, což je opravdu dost. Udržujeme asi 80 km tras. Některé ty trasy máme opravdu 1100 metrů. Tak ta jistota toho sněhu tady je, takže jsem rád, že jste se přišli přesvědčit, že to tak je. Balancujeme na hranici chráněné krajinné oblasti, kam pochopitelně těžká technika nemůže. Tam, kde to jde, je ale stopa výborná a kde to terén dovolí, je místo i pro bruslaře. Stoupáme poměrně vydatným a táhlým svahem na Alfrédku. Už máme za sebou více než 5 km a tohle je minimálně dalších 5. Když se otevře les, láká nás v dálce praděd se svými kotly. Chata Alfrédka, oblíbený turistický cíl, sice v roce 2002 vyhořela, ale i provizorní občerstvení dělá z křižovatky turistických tras vyhledávané místo. Tady se zbíhají trasy z Karlova, nebo ze Skřítku, anebo ze Staré Vsi. Směrem na Skřítek máme takový okruh kolem Ostružné,
asi 5-kilometrový, ten je po vrstevnici, je nádherný a využívá ho teda spousta lidí. Skalní lyžaři jezdí tady nahoru na Jelení studánku, po hřebení Vysoké hole jedou na Ovčárnu. To my chceme na Ovčárnu a na Pradět. No, tak to tady pěkně tady. Nahoru. To je, jo, naše trasa. A je to ale náročný. No. Pro silné povahy. No a teď přichází to pravé cross country skiing. Ukáže se, kdo je skalní běžkař. Pokračovat už můžeme leda po staru a protáhnout si stopy sami. Vynoříme se zhruba po 8 kilometrech na Ovčárně. Pro ty, kteří přijedou ať už autem nebo hromadnou dopravou, je to brána na hřebeny jeseníků. Jak už sám název napovídá, dříve tu přespávaly hlavně ovce. I dnes se dá říct, že tady o své ovečky dobře pečují. Je to vlastně nejvýš položené středisko lyžařské v České republice. A my jsme přijeli po hřebení a míjeli jsme, nebo teď je to odsaď hezky vidět, Petrovy kameny, které jsou jednak zajímavé z botanického hlediska a z ochrany přírody, ale váže se k ním legenda, kdy v době čarodějnických procesů v nedalekých Hlusinách, které jsou tady za kopcem, že tam prováděli čarodějnice svoje reje, černou magii a prakticky všechno špatně. Byl to tedy důvod pro to, proč je tady v celém kraji naháněli a upalovali. Byla to argumentace vrchnosti. Dnes nám dal Pradět na uvítanou alpské počasí. Táhne nás k sobě nahoru, takže se do toho pořádně opřeme, podporováni ještě i mladými běžkaři, kteří tu trénují s instruktorem. Blížíme se k vrcholu. Věž televizního vysílače se tyčí jako kosmická raketa při startu, zafoukaná kleč tvoří rozmanité ledové sochy. Nejvyšší hoře Moravy a pátému nejvyššímu vrcholu České republiky staří Slované říkali Stará Vatra. Během staletí vystřídala hora mnoho různých názvů. Nakonec ale získala jméno po bájném strážci hor Altvater, čili Pradět. Moravský Mont Everest prostě, paráda. Nadmořská výška 1492 metrů. Vidíte, že to stoupání nám dalo asi zabrat, takže opravdu ta výška sedí. A máme příležitost podívat se na krásný počasí, teda příroda na nás byla příznivá, byla hodná a asi tu dřinu, kterou jsme tady vypotili v kopci, se nám odděčila tady tím počasím, takže tady to panorama mluví za vše. Tak jako na každých horách musíme však být obezřetní i v tom nejlepším počasí. Ta vesmírná loď jakoby právě startovala a začaly se z ní odlamovat kusy ledu. No, jdeme. Slíbil jsem vám dnes lepší rozhled než ten na Nové Vsi. Tak tady je. Výtahem se vyvezeme na vyhlídku ve výšce 80 metrů, odkud shlédneme celý hrubý jeseník a při dobré viditelnosti i Lysou horu, Radhošť, Sněžku, někdy dokonce i Tatry nebo Alpy. Sjezd z Pradědu zpátky na Ovčárnu je mazec. Ve zmrzlé stopě svištíme dolů, úžasné výhledy nás nabíjí energií. Tohle je za odměnu. Snadno se přitom dá minout závodní běžkařský okruh, který leží trochu stranou značené turistické cesty. V roce 1988 se tam dokonce plánoval závod světového poháru. Dnes na něm profíci trénují. Jsou jako kamzíci. Mimochodem, jeseníky jsou vedle Lužických hor jediným pohořím, kde se v Česku kamzík vyskytuje. Tady jsou to takové moravské Tatry. Tady máte kamzíky, laviny, ale nebezpečí nám asi nehrozí, co? Ne, tady v jeseníkách sice je teď vyhlášen třetí lavinový stupeň, nicméně pokud se budete pohybovat po značených lyžařských cestách, které jdou mimo všechny lavinové území v jeseníkách, tak vám nic nehrozí. Zpátky do Malé Morávky už necháme nohy odpočívat. Dolů na Hvězdu se svezeme kivadlovým autobusem a z Hvězdy do Karlova hromadnou dopravou. Naši trasu si můžete i otočit, vyvést se nahoru a na běžkách se sklouznout dolů. A to pochopitelně není jediná trasa, kterou tu na běžkách můžete podniknout. Možností je spousta. Kdybyste neměli štěstí na počasí, jako dnes my, můžete si dát nálož v posilovně, večer strávit s partou v tělocvičně při fotbálku, basketu nebo volejbale, zrelaxovat v bazénu a vypotit se v sauně. Hned bych tu zůstal týden. Tak se tu snad někdy potkáme. Mějte se hezky. Wow.